Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, hraje z Mr. Invektu a já teďka fotím na sérii románu 50 odstínů šedí. Slečna se mi tady přihlásila na mou nabídku, já jsem s ním moc spokojený. Co, jak se ti, Andro, dneska se mnou fotí? Mně se fotí velice dobře. Mně se fotí taky dobře, slečna mi ani nezbyla, takže v pohodě. Vzkaz pro slečny, který by mi chtěli napsat? Určitě se ozvěte, je to velice příjemné focení. Holky, je to velice příjemné. Zkušenost. Takže v pohodě, jsem ti chtěl moc poděkovat, lidi, tak se zatím mějte já a čus. Čau.